Dnes tady děláme takovou symbolickou tečku za stavbou, která přinesla výrazně vyšší propustnost důležitého úseku prvního koridoru, a to mezi Velimí a Poříčany. Jako chválím zhotovitele, ale to, co se tady povedlo, zkrácení výluk, přístup, komunikace, celkově i nový harmonogram prací z pohledu prostě nasazení strojů, to opravdu stojí za tu chváli. Takže děkuji zhotoviteli a zhotovitelům. Chtěla bych tady pana ředitele doplnit, nebo ne doplnit, ale akcentovat za nás jako za samosprávu tu spolupráci jak se Správou železnic jako investorem, tak vlastně s firmami Světelský a Subtera, které se podílely na tom úseku u nás v Poříčanech. Také moc děkujeme za vaše slova. Dámy a pánové, ačkoliv už stavba nějakou dobu slouží plnohodnotně cestujícím, pojďme ji ještě symbolicky otevřít střihem pásky. Tak já vám to odstartuji s dovolením, tak 3, 2, 1, teď. Tak, prosím, potlesk. Subtera.